Vůni pražené kávy pocítil každý, kdo navštívil sobotní gastrotour. Nabídka druhů známých i neznámých, rady, jak si kávu doma nejlépe uvařit, uchovat a dokonce i upražit, byly součástí odpolední prezentace. Dostat jste mohli i přesný návod, jak dobrou kávu poznat. Důležitá je doba pražení. Musí to být zkrátka tak akorát. Podle ceny to nepoznáte. Důležité je vědět spíš to, jestli ta káva je čerstvá. To znamená, jak dlouho je o to pražení. To je, myslím si, že základ. Pokud chcete pít skutečně dobrou kávu, musí být hlavně čerstvě pražená a ideálně musíte vědět o jejím původu. Je to stejné jako s vínem. Měla by ta káva být velmi vyvážená. Jo? Není to o tom, že ta káva bude jenom hořká nebo jenom kyselá. Mělo by to mít obsažené právě velké množství těch aromatických látek, velké množství chutí. Mělo by to být šálek, kde v podstatě vám ústa zaplní úžasná chuť, kterou můžete přirovnat k ovoci, ke květinám a vůní. Kávovary nestačily pěnit lahodný mok. Ochutnat jemné preso, latte nebo kávu se smetanou chtěl každý. No, kafe piju poměrně málo, ale zase v menších dávkách a víceméně se snažím vybírat kvalitní kávu. To znamená, nejsem příznivec té klasické turecké kávy, jak takový ty klasický český turecký, ale spíš oceňuji nějakou kavárnu, kde mají prostě klasický presovač a většinou si ji zjemňují nějakým mlíkem, smetanou a pokud možno hnědým cukrem, který je trošku zdravější než třeba ten bílej. Ale hlavně tam se o to, že se tam ocení hlavně ta chuť té kávy, to znamená plnost toho zrna a tedy. Novým hitem se poslední dobou stává domácí pražení. Těch způsobů je mnoho, dá se pražit i v horkovzdušné troubě. Dneska se dají ty návody na to, jak to dělat, nacházet spíš na internetu. Je velká komunita různých nadšenců, kteří se do toho pouštějí, najdou po pradědečkovi nějaký stroj, protože před 100 lety se úplně běžně pražila káva v každé domácnosti. Je to o tom, je to velká zábava, hra, je to i poslední trend, kdy se skutečně člověk dostane k té skutečně vynikající kávě, může si ji sám upražit, uvařit a je to pro ty lidi hodně zajímavý. Nejoblíbenější je u nás pravé preso, nejen pro svoji chuť, ale i proto, že je zdravější než klasický český turek. Káva určitě je zdravá, musí být správně připravená. Pokud není správně připravená, tak může jí škodit. Většinou, když je v podstatě louhována pod nějakou příliš vysokou teplotou vody, to znamená vroucí vodou zalévaná a dlouho louhovaná. A rozhodně na té české zalévané kávě, takzvaném turkovi, tak tam není zdravého vůbec nic. Zatímco u vína věk zhodnocuje jeho kvalitu, u kávy je to přesně naopak. Nejlepší je samozřejmě čerstvě namletá. Namletou kávu musíte spotřebovat do hodiny, v podstatě o tu mletí, jde tam skutečně o minuty. Zrnkovou kávu už můžete uchovávat mnohem déle. Nicméně myslím si, že káva, která je starší 3 měsíců od upražení, ať je zabalená jakkoliv, tak už je to špatně.